Strana 64, cvičení 2, přečteme si zadání. V grafickém znázornění je zaznamenáno, jak se měnila průměrná venkovní teplota během dne. Tak tady vidím to grafické znázornění, říká se mu spojnicový graf, ale nejdřív se ho musím naučit číst. Tak já tady vidím vodorovnou osu a tady je, aha, to jsou dny, pondělí, úterý, středa, čtvrté. Pátek, sobota, neděle. A tady s vyslou osu. A to jsou jo, průměrná teplota. A tady je 2, 4, 6 stupňů. A mezi tím jsou ještě čárky, takže to je po jednom stupni. Takže třeba v pondělí, když takhle jedu nahoru a tady to propojím. Ta v pondělí bylo 10 stupňů. V úterý, co to je? 6, 8, 7 stupňů. Ve středu... To je zas mezi 8 a 10, 9 stupňů ve čtvrtek, tak a teď už si to musím propojovat 8 stupňů a tak dále. Tak fajn už umím vydat informace z tohohle grafu a teďka, jakou tady mám úlohu. Ačko, který den byla průměrná teplota nejvyšší. No tak to byly ty, kde, by, kde to je nejvýše. Takže to je tady v pondělí a v pátek a to bylo 10 stupňů. Je to tak? Ano, je to tak. Bčko. Který den byla průměrná teplota nejnižší, tak to je tady v sobotu. Tak a tady musím jít opatrně, abych tak, mezi dvěma 3 stupně byly v sobotu, a to je nejméně tam, tady v tom týdnu. Nejnižší průměrná teplota byla v sobotu výborně. C, jaká byla průměrná teplota ve čtvrtek. Takže najdu si čtvrtek, tak a to už jsem předtím zjišťoval, to je 8 stupňů. Průměrná teplota ve čtvrtek byla 8 stupňů. A D, po dobu jednoho týdne měsíce měřte venkovní teplotu v určitou denní hodinu a sestavte obdobný graf. Tak to je dobrý nápad, to byste mohli zkusit.